Násobení číslem 2, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Jak vypočítáme, kolik předmětů měla Iva? Správnou možnost označte křížkem. Přečteme si první výrok. Jana měla šest pastelek, Iva jich měla dvakrát více. Tak, a cože to máme dělat? Vybrat správnou možnost. Mám zde na výběr 6x2 rovná se 12, 6 plus 2 rovná se 12. Takže se podívám, o co tady jde. 2 krát více, krát více a ještě k tomu 2 více. Takže vyberu možnost 6x2 rovná se 12. Iva má 12 pastelek. Pokračujeme dál. Petra měla tři knihy, Iva jich měla o dvě více. Co je pro nás důležité? O dvě více, o více. Plus přidáváme o dvě více, plus dvě, vybereme možnost. Tady, 3 plus 2 rovná se 5, Iva má 5 knih. Čteme třetí výrok. Jitka měla čtyři sešity, Iva jich měla dvakrát více. Co je tady důležité? Dvakrát více krát dvě. Vyberu správnou možnost. Čtyřikrát dvě rovná se osm. Iva měla osm sešitů. Pro jistotu klikneme na řešení. Všechno zeleně. Takže jsme to udělali správně. Čili, co je pro nás důležité? Pozorně číst a dávat pozor. Dvakrát více násobíme dvěmi. O dvě více přičítáme dvě. Budete si to pamatovat? Fajn, tak se do toho puste.